Vítajte pri oficiálne druhej epizóde môjho nového podcastu. Dnes máme opäť špeciálnu epizódu a jedná sa o rozhovor. A jedná sa o rozhovor s jednou úžasnou umelkyňou, mojou veľmi dobrou kamarátkou Simou, ktorá dneska za nami prišla, alebo teda nie úplne dneska, ale tráví tu víkend. No a v rámci nášho spoločného času spolu som ju teda poprosila, či by nám nedala rozhovor, keďže vlastne ona tvorí veci pre morské víly, vyrobila už nejakú tú plutvu, vyrobila už nejaké tie topy, robí rôzne doplnky, pracuje so silikónom. No a dneska som ju sem teda pozvala, aby sme sa porozprávali o tom, že aké je to byť výrobca týchto vecí a ako to vlastne funguje v tomto svete kreatívnych ľudí, ktorí vlastne tvoria takéto veci. No a ak vás zaujíma pohľad na mermaiding a pohľad na svet morských víl vlastne z človeka, ktorý tieto rozprávkové veci tvorí, tak určite ostaňte s nami. Tak vítaj u nás, Simi. A na začiatok by som bola rada, keby si sa nám predstavila, povedala nám niečo o sebe. Uh-huh. Nejaké základné info, aby sme vedeli, že s kým sa vlastne dneska rozprávame. Ja neviem, čím bych jako začala. Tak asi tím, že vyrábím teda jako ty věci a pro mořský pany. Začala jsem tím, že začalo to vlastně křídlama. A chtěla jsem to jako dělat do České republiky, ale zjistila jsem, že vlastně ti zákazníci tady fungují trošku jinak než v zahraničí. Nechcou tady utrácet za to tolik peněz a mně se to nechce dělat za málo peněz. Takže, ale potom jsem zjistila, že s těma křídlama už je v zahraničí docela jako konkurence. Takže ty lidi ve finále to stejně dělají jako za málo peněz, mi přijde. Takže jsem vlastně začala s těma silikonama, ale vlastně to jako začalo tak, že ty jsi vlastně koupila tu ploutev z té Ameriky a já jsem byla úplně wow, tak to vypadá úplně mega dobře, to bych chtěla taky, že jo. No ale pak jsi mi řekla tu cenu, to nebudu zmiňovat. A říkala jsem si, no tak za to se mi teda nechce dávat tolik peněz, ale jsem si říkala, tak si to zkusím vyrobit. Ale vesměs to jako nebylo jen tak, že vlastně jako to nebylo jenom hledání na YouTube. Ani na tom YouTube není tolik informací, musíš hledat různý fora. Teď mi taky hodně pomohlo to, že vlastně jsem se jako fyzicky mohla setkat s tou tvojí ploutví, mohla jsem se na to podívat, dívala jsem se na to. Jo, takže měla jsem pak nějakou jako představu, což mi jako hodně pomohlo. No a takhle jsem s tím začala, ale stejně než jsem dokončila vlastně ten svůj první kostým, tak mi to trvalo skoro rok, takže to nebylo jako hnedka, no. A i tak jsem prostě byla za materiál jako docela dost peněz. Mm-hmm. Tak oni ty silikony jsou drahý tím, jak jsou vlastně jako certifikovaný na kůži. Samozřejmě se to dá dělat ze silikonů, které jsou jako sanitární, ale to si asi jako za chvilku zničíš kůži, bych tak jako řekla. A hlavně, jak ono to vytvrdává, ty sanitární silikony, tak ono to funguje trochu jinak. Ty umělecký necháš vytvrdnout ve formě a pak to odebereš. Ty sanitární nemůžeš nechat vytvrdnout ve formě, ty musíš odhadnout ten čas, kdy se to z té formy dá ještě vyndat, jinak ti to tu formu zalepí. Ty už to pak z té formy nedostaneš. Tak to jsem nevěděla, to je velmi zajímavé. Takže ono to schne nějakých 24 hodin, ty sanitární silikony, takže ty nějak jako v půlce nebo nějak to jako... Já jsem to neskoušela, mně se to vlastně s těma sanitárníma poprvé nepovedlo a vlastně se mi to dařilo víc s těma uměleckýma. Mm-hmm. Ale možná je to jako tím, že oni tam mají přesný ten postup a ty týpky, který to vyrábějí z těch sanitárních silikonů na tom YouTube, tak oni ti neřeknou prostě po 10 hodinách to vyndejte z formy nebo vám to tam vytvrdne. Jo? To je právě to, že na tom YouTube, když vidíš toho člověka, který to jakoby vyrábí, on ti neřekne všechny informace, takže potom hledáš víc těch videí, kolikrát ani ty videa
nejsou o tom, že hledáš primárně jakoby videa s ploutvema, ale hledáš jakoby jiný výrobky, který vyrábějí ty lidi z těch silikonů. A nějak se to prostě učíš a bylo to jako časově to bylo dost náročný, no, jakože rok vyrábět ploutev. No, to ti verím. A jo, první pokusy taky byly samozřejmě takový, že ani ty umělecký silikony mi špatně vytvrdly, jo, nebo měli efekt, který nevypadal tak jako z toho videa na tom YouTube. Takže taky to vlastně byly první vyhozený jakoby pokusy, nebo šlo to do koše, že jo, takže takhle nějak jsem jako začínala. Já jsem například nějak nečekala, že pověš, že jsem tě já inšpirovala k tomuto, ale teda děkuji. Jsem velmi ráda, že vlastně takto motivujem lidi, alebo jako bych to nazvala. A určite si myslím, že sa vieme zhodnúť v tom, že je to veľmi náročné a že veľa vecí musíme sami vymýšľať, alebo proste prekopávame niečo, čo u nás vôbec nie je. No, a musíme proste si zisťovať informácie, alebo proste naozaj sa niekedy vysomáriť z toho nejak sami, aby sme pochopili, čo vlastne máme robiť, ako máme postupovať. Takže to je proste, povedala by som, že sme také priekopníčky až. No, to je ako jo, no. A vlastně tím, jak tady pořádně v tom mermaidingu ti zákazníci jakoby nejsou, že já vlastně jsem furt na ně drahá. Byť jako teda prodávám do té Ameriky, tak tam je to naopak, že jo, tam ty lidi jsou ještě jakoby dražší, než to mám já, takže tam to funguje, tam oni jako nakupujou, ale vlastně pro to Česko jsem furt drahá. Čiže se koncentruješ více na zahraničí. Jo, na zahraničí. I to Německo je lepší, jako není tam tolik zakázek jako do té Ameriky. No, v Americe je fakt ta komunita mají tam prostě rozběhnutou tu komunitu. Tady v Evropě možná je to tím, že to ještě jako začíná, nevím. Hej, môže byť, že to je aj tým. Ale teda poďme sa baviť o tej tvojej plutve, lebo tá je naozaj zaujímavá. To si myslím, že u nás nikto si ešte netrúfol, že vyrobiť si naozaj realistickú plutve. To máš veľkú odvahu, máš odo mňa obrovský rešpekt, lebo ja som ti už niekoľkrát povedala, že nemám tú trpezlivosť na to teda. Ale ty si vyrobila plutvu, ktorá je vlastne inšpirovaná H2O, stačí pridať vodu. Ako ti napadlo, že vlastne pôjdeš do tejto tématiky, alebo konkrétně tuto plutvu spravíš tohto seriálu? Tak já jsem vlastně jako chtěla nějaký ten cosplay kostým, abych to vlastně mohla prezentovat i v té cosplay komunitě, aby to vlastně mělo někam nějaký jako dosahy, nebo jak to říct. Aby prostě ty lidi tak nějak jako o mně, aby to bylo i v jiný té skupině, aby to nebylo jenom vyloženě v té Mermaid, ale aby to bylo i v jiný skupině a proto jsem se jakoby rozhodla jít vyloženě do kopie nějakého jako kostýmu. Tak to byl ten hlavní důvod, no. A teda naozaj ta plutva je realistická? Ano, já jsem to vlastně dělala tak, že jsem se podívala na backstage, jak vlastně vyráběli tu ploutev. Není to úplně, nebyla to úplně 100% kopie, úplně 100% se to jako nepodařilo napodobit, protože oni vlastně v tom filmu ty ploutve mají prodloužený, ale tak to už bych jako ty nohy vůbec nezvedla, že jo, to už bych tam tuplem jako ležela. Měli jiný šupiny, že jo, oni měli šupiny takový jako, oni to dělali tak, že vlastně ušili neopren, a ten neoprén jakoby nabarvili nějakýma barvama a na ten neoprén lepili takový jako průhledný šupiny. Nebyly takový jako zeleno-oranžový, jako jsem měla já, ale byly jakoby průhledný. Co tam bylo ještě jiný? No, takže vlastně tyhle ty věci byly jiný, jo? Že vlastně jiný šupiny měly to prodloužený, takže nemám úplně jako, ale myslím si, že se to jako docela povedlo. No, podle mě, co jsem já viděla, tyto plutvy na H2O stačí pridať vodu, tak tvoje je naozaj najviac podobná a najrealistickejšia z nich. Takže máš můj potlesk. A tak ono vlastně, jako když koukáš na ty zahraniční tvůrce, co se snažili napodobit to H2Očko, tak oni to dělali tak, že tam nedávali vůbec žádný plastový šupiny, ale rovnou to celý udělali silikonový. Což jako taky není úplně jako 100% kopie, ale tak taky se to některým jako povedlo. Ale mně se spíš jako líbila ta cesta ty šupiny na té ploutvě, protože jsem to vlastně viděla
Dokonce jsem se o tom s tou kočkou, co to vyráběla na tom YouTube, bavila. Ale to je taky přesně to, jo, že kolikrát oni natočí prostě nějaký video a už ti neřeknou, hele, prostě ty šupiny tam úplně stoprocentně nedrží a když v tom budeš plavat, tak hold ti pár vypadají, takže potom vlastně jsem po každém plavání ten kostým musela jakoby dolepovat. Jo, jednou vlastně jsem použila nějaký silikon sanitární a ten nebyl úplně vončo, to vypadalo pomalé, polovina těch šupin mi přišla. Mm-hmm. Nebo ne polovina, to si přeháním, jako vypadalo toho víc a pak jsem vlastně použila jiný sanitární silikon a tam už jich třeba vypadalo po tom plavání jenom 5, ale furt to tam musíš jako dolepovat. Mm-hmm. Takže to nie je až také růžové, jako se to zdá. Nebylo to až takový růžový, takže proto jsem byla aj jako ráda, že jsem tu ploutev prodala. Já jsem to tam všechno, myslím, i popsala. Dávala jsem té kočce i vlastně jako ten sanitární silikon, aby si to tam mohla dolepit. Dávala jsem tam náhradní šupiny a tak. A chtěla bych si teďko vyrobit jakoby ploutev, která bude celosilikonová, o který se prostě jako nebudu muset starat. Jenom ještě nevím, jestli to zezadu udělám taky na zip, nebo jestli to, víš, jakože jestli udělám zase ten neoprén a bude to vlastně zezadu na zip, anebo jestli to prostě fakt jako udělám celosilikonový, to ještě nevím. Tak videla si mňa, ako sa obliekam, takže podľa mňa si myslím, že... Mne sa líbil proste ten koncept toho zipu, že potom proste je pravda, že ti niekto do toho musí pomôcť, že jo? Ale potom, když sa z toho dostáváš, tak to proste jenom zezadu ten zip a seš z toho ako venku a přijde mi to dobrý, kdy i takový jako bezpečnostní, že když se někde zasekneš s tou ploutví, tak prostě jenom zezadu si to rozepneš, ale musíš zachovat ten klid, no, když se ti dostat. Mně se velmi páči, jako si ten zips například schovala na tu kryptovou ploutvu. To bylo perfektné, to naozaj nebylo ani poznat, že tam nějaký zips bol. A myslím si, že aj to obliekanie bolo rýchlejšie, aj praktickejšie, aj pre teba. Máš nejakú klaustrofóbiu, alebo tak vieš si predstaviť, že by si sa súkala do silikonu ako ja? No, ne. Takový prostě nevím, no. Takže se mi spíš jako líbí ta cesta toho neoprénu s tím zipem, no. Ale tak jako jo, že jo, dá se prostě tak natřeš se s tím lubrikantem a nějak se do toho vsuneš, ale nevím, no, jako nechce se mě do toho. Tak uvidím, no, ještě uvidím, ještě nejsem taková, že bych byla rozhodnutá. Mm-hmm. A tá nová plutva, niečo si spomínala, že plánuješ nejaký veľký nový projekt, už máš vymyslené, ako by mala vyzerať, alebo aspoň nejak približne, že či pôjdeš tiež do nejakého filmového, alebo niečo originálne, alebo nejaké farby? No pôvodne som myslela, že udelám jakoby kopii zase cosplay ako na Sirénu, tam jak byla, ona byla hodne taková černošerá, taková až jako žraločí, to sa mi líbilo, že to bylo takový danger, ale tím, jak prostě děláš ten žraločí, jak děláš tu žraločí kůži, tím pádem potřebuješ ale strašně velkou formu, aby nebylo vidět takový ty, jak to říct, nemůžeš to dělat z menších kousků, protože potom jde vidět prostě, že jsi to k sobě lepila, takhle prostě nevypadá žralok, že jo, žralok je takový celistvej, takže ty tu formu musíš mít jenom ze dvou kusů, což by bylo hrozně jakoby náročný na místo, já to nemám kde skladovat. Takže jsem si spíš říkala, že si udělám jako vlastní design. Mm-hmm. Ale nechci to ještě úplně prozrazovat. Mm-hmm. Asi jako prozradím, že bude zelená, že bych ji chtěla mít zelenou. Ještě jako nevím, jestli tam budou nějaký jako jiný barvy, jakože základ bude v zelený, ale jaký jiný barvy tam budou, to ještě nevím. Přemýšlela jsem nad černou, nad modrou, ještě nevím. Mm-hmm. A možno tak, jakože aspoň, že tvarovo, máš radšej také, že velké plutvy, alebo skôr také menšie praktické, alebo ako máš představu, že ako by si představovala ten tvar? Ten tvar, no mně se vlastně líbí ten monofin od té Luny, takže jsem si říkala, že něco do takového tvaru by to bylo. Čiže taká klasika. Taková jako klasika, no.
OK, dobre, nebudem sa ťa už pýtať viac, lebo vyzerá, že toto je tajomstvo, že nás čaká veľké prekvapenie. Jo, dúfam, že to bude mít zase dosahy na sockách, to by bol fajn. Akože toto určite, lebo toto je naozaj niečo, čo veľmi málo ľudí sa odváži reálne vytvárať takéto veľké projekty a ísť do takéhoto realizmu. Mm. To naozaj, ale naozaj akože tieto silikonové plutvy alebo tieto hybridné, ešte vo Francúzsku je jedna baba. Aha. Ale ona teraz už nepredáva dosť dlho. Lebo ona robila tiež na zakázky, mala to veľmi drahé, lebo ona tiež ručne robila tú šupinku. A ona popri tom aj vystupuje. Takže podľa mňa to už to spíš nezvláda, nestíha a naozaj akože... Počkej, už viem, ty francúzsky, oni to majú ale z nejakých plastových šupin primárne. Nebo... Toto neviem detaily, len viem, že robia tieto šupinkaté. Jo. A majú tam hodne látka. Áno, majú také vo vode to tak pláve. No ale teda z toho, čo som pochopila, čo sme sa bavili, alebo teda však trošku si aj ja musím pohoniť ego tu na podcaste, tak si v tej plutve plávala, tak povedz nám, že ako si sa naučila v tom plávať, tak tomu môjmu egu, a aké to vlastne, aký to bol pocit, aká je ťažká, ako sa v ňoj vo vode s ňou plávalo, ako si sa cítila, či sa cítila bezpečne, alebo to bolo náročné a tak ďalej. Tak hodně mi vlastně pomohlo, že jsi mi dala ty první lekce, že jo, tady u tebe bazénu. Výborně, díky. Jakože já bych asi bez tebe bych do toho nešla, myslím, že by mě to ani nenapadlo. A jaký byl pocit z toho plavání? No tak jako křeče. Já na to docela trpím teda, jako na ty křeče do noh. A koupila jsem si hrozně nekvalitní monofin do toho prvního kostýmu. Vlastně jsem si ho koupila z AliExpressu. Jakože on nebyl až tak jako špatný, ale je lepší prostě tady zrovna do toho investovat. Mm-hmm. Jo, že jako nebyl jako špatný, vydržel, pořád drží. Zákaznice mi jako nepsala, že by se jí to jako zlomilo nebo něco, jo, ale už je to takový, já tím, že vlastně mám malou nohu, tak to je monofin, který je spíš jako pro děcka, že jo, už tam mám tu hranici, kdy já mám nějakou 39 nohu a vlastně jako ten monofin je 38, že jo, takže já jsem si vlastně musela kupovat takový prodlužovací pásky, abych se do toho monofinu jakoby dostala, nebo jak to říct. A ty prodlužovací pásky zase, myslím, kupovala od finiše. Mm-hmm. Jo, takže možná to bylo taky tím, že máš nekvalitní monofin, takže potom tě z toho vlastně jakoby tak chytají ty křeče. Mm-hmm. A moc dlouho v tom nevydržíš, že jo? Jako maximálně prostě hodinu plavání a čau. No a potom vlastně jsem ještě s tím kostýmem zkoušela plavat v moři, ale to bylo tím, že to byl takovej jako workshop, nebo jak to říct, kde bylo spoustu fotografů a já jsem chtěla nějaký fotky, ten workshop byl hrozný, teda už příště vím, že oni už to myslím ani nedělají, oni ani jakoby nemají modelky a už to ani nedělají. A to je taky jakoby další věc, že vlastně ani nechci vystupovat, že ani nechci dělat nějaké jako vystoupení, protože ty lidi si za prvý jako neuvědomují, jak je to náročný. Kolikrát, když to jako slyším od tebe, prostě ty příběhy, tak si říkám, tyjo, tak to dělat jako nechci, to chci mít spíš jako hobby, že si tady u tebe jako zaplavu v bazéně a to je tak jako celý, že jako nečekala jsem, že to bude až tak jako fyzicky náročný, je to fyzicky. Jo, i práce s tím dechem a takhle. Ano. Jo, a vem si, ty jako plaveš a ty nohy máš prostě jakoby uvázaný u sebe prostě, takže jediný, co tě drží, jsou ty ruce vlastně, jako ty musíš furt machat těma rukama, takže je to vlastně jako hrozně vysilující, když seš v moři a pořádně se nemáš čeho chytit. Že? No, more je velmi náročné, jo. Je to aj prudy, vlny. No a hlavně jako musíš vychytat tu zátoku, kde je klidný to moře. Nemůžeš tam být vlny, to seš, tyjo, to jako nevím, jako to je docela nebezpečný, mi přijde jako chytnout tam ty vlny, jo, ty pořádný. Já jsem naštěstí měla klidnou tu zátoku, tak to bylo dobrý. Hej, my těž řekněme vynechávat, keď jsou velké vlny. Predsa len
plávať v plutve je samo sebe fakt náročné, ako si ty už spomínala, a nie to ešte, keď máš nejaké okolnosti, ktoré ti to sťažujú, ako nejaká vlna, ktorá ťa prefacká po ceste. A teda hovoríš, práca s dýchom, učili sme sa, tuším, aj také veci, otváranie očí a takéto. Jo, otváranie očí, no. Mali sme aj nejaké fotky, sme tiež nejaké robili. Jo, jo, jo. Takže myslím si, že odo mňa si dostala taký šialený výchrok, by som to nazvala. Všetko si mala v jednom a myslím si, že za ten jeden víkend sme to, myslím si, že zmákli. Keď pôjdeme dneska po obede do vody, tak som zvedavá, či si z toho zapamätáš a že či niečo sa tam vlastne po tom roku ešte nachádza, nejaké tie spomienky. V tom látkovým kostýmu sa cítiš akoby inak. To je taková tá lehkosť, víc si to užiješ. V tom silikonovým kostýmu mi přijde, že fakt jako musíš makat. Musíš mít fyzičku. Nejlíp mít do toho fakt fyzičku. Presne tak, hej. Naozaj trénovať a jo, plávať. Takže vlastne ja pokaždý, když som do toho kostýmu vlezla, tak to pro mňa fyzicky bylo náročné, protože prostě ja nechodím do fitka, ja nesportuju, ja nejsem moc sportovní typ a jediný, kam jsem jako chodila, je prostě jako plavání. Ale jak přišel ten covid, že jo, tak prostě jsem nic nedělala a je to potom hodně znát, no. Mm-hmm. Takže seš aj jakoby rychlejc unavená a potom, když v tom seš a tak. Mm-hmm. Dobré, a keď se bavíme teda o mermaidingu, tak s tým je velmi blízko spojená další problém a to je teplota vody. Ježiš. Ako to máš s vodou? V akej najstudenejšej vode si plávala? To je moja otázka. To jo, v nejstudenejší vode. Ja neviem, kolik mohlo mít to moře, ale už to přece jenom byl říjen, už to bylo studenější a ono, když tam seš jako 2 hodiny, tak už nic moc. Mm-hmm. Ale neviem, kolik to mohlo mít jako stupňů, to fakt nevím. Ale bylo to studený, to si pamatuju. Že asi v komforte, asi až taky 25 viac, nie? No, já se, jo, jsem v komfortě tak 25-26. Hej, čiže bylo to takto, že si mala v tom Chorvatsku problém aj s tou teplotou vody, to je tiež, to je náročný. Bylo to fakt náročný, plávanie. To Chorvatsko bylo jako náročný, že vlastně, vlastně jsem si to jako vyzkoušela, jaký to je vystupovat před těma lidmi. Nebo jako, já jsem před nima nevystupovala, že jo, já, oni si mě fotili, ale prostě jako i tak, jako pózuješ tam 2 hodiny a prostě oni si tě furt cvakají, jo, čumíš do toho slunka, abys v tom ksichtě měla prostě to světlo, jo, a bylo to jako náročný, no, jako v tom kostýmu to bylo náročný, jo, a teď prostě ten silikon něco váží, že jo, ono to vážilo, myslím si, že ten můj vážil 10 kilo, teď už si to nepamatuju. A takže tam byly i takové jako scény, kdy já jsem byla jakoby u té pláže, nebo jak to říct, jo, a teď prostě jsem měla zvednout ty nohy, ten spodek a vůbec to už nešlo. Hej, že keď si už unavená, tak to už nefunguje. No už to nefunguje. Čiže z tohto chápem, že si nevieš asi predstaviť vystupovať pre deti. Nechci to dělat. Nechceš to robiť. Ja som bola včera na vystúpení a mala som tam absolútne šialenstvo, ale teda hovorila som ti úplne všetko, čo som zažila. Ani za tú cenu toho, že naozaj, ako som ti hovorila, to bolo dokonale včera, mám na to nádherné spomienky a proste doteraz sa usmívam, len si spomeniem na tie decká vôbec. Jako asi si dokážu představit vystupovat v látkový ploutvy, ale v látkový ploutvy vystupovat nechceš, tam chybí prostě ta realita prostě, nebo nepřipadá ti, že by ten kostým byl takovej jak ten silikonovej, že prostě to děcko opravdu uvěří, jo, ale to vypadá fakt jako, kdyby ona byla mořská, nebo ona je mořská pana, že jo. Jo, prostě ty silikony ti dávají takovou tu realistickou podobu. Realistickou podobu ti dávají jakoby ty silikony. Mm-hmm. Ty látkový prostě, to kolikrát, párkrát vezmeš do vody a ty barvy už blednou a hlavně každej tu látku pozná, že jo? Už podle omaku a tak, no. Takže jako látkový ploutve jsou takový, jako bych skoro řekla, dobrý pro ty hobíky, kdy si to jako víc užiješ, to plavání, děláš to sama pro sebe, ale kdybych jako měla vystupovat jako ty, tak bych to taky dělala prostě v té silikonové ploutvi. Já, co jsem si všimla, tak látkové jsou perfektné na fotenia.
Jo, asi keď jo. Naozaj sa musíš sústrediť na to pozovanie a na kadejaké iné veci a neriešiť naozaj tú plútvu a tieto veci. Takže viac si užívam naozaj, lebo na tej fotke to nespoznáš až tak veľmi. Hlavne, keď máš kvalitnú látkovú plútvu, hej, tu nám máme napríklad moju eskalu, že aj tie fotky s ňou naozaj sú krásne. Jo, to je pravda. Ale nebola som taká unavená, nemala som až také problémy, hej, teraz akože sa v tej plútve nejako vysomáriť, hlavne keď sme chodili na miesta, kde sme fotili, museli sme prekonávať hory a ne doly a neviem čo. Mm. A naozaj v tej silikonovej si neviem predstaviť, že by sme sa tam nejako pretrepali. A aj ty možno v tom Chorvátsku, ak si teda dokážeš tak predstaviť, že keby že tam máš tú látkovú, tak možno by si sa aj ty cítila komfortnejšie, no to aj keď by ti možno bola väčšia zima. Lebo ten neopren ťa asi trošku je ochránil pred tou zimou. To možno, takže to by možno bola taká nevýhoda. Ale naozaj na to fotenie nad vodou, pod vodou a takéto veci tá látková je lepšia, lebo ešte rozmýšľať nad silikonovou pri kadejakých iných problémoch, čo máme na fotení, sú dosť náročné, takže súhlasím. A ten silikon, ten ti akoby nedrží to teplo, ne? Drží. Mm-hmm, drží perfektne to teplo, to mám pocit, že viac, asi možno ako ten neopren, by som povedala. Ale tam je možno horšie to, že máš taký ten šok od pasa hore. Lebo od pasa dole si v pohode v teplúčku, ale o to horšie je to potom od pasa hore. Čiže, ale áno, pomáha mi určite zdolávať väčšie teploty, veď keď nemám problém vlastne plávať v 18 stupňoch, tak potom je to v pohode. A už som plávala aj v 16, ale nemala som problém pri 18, tých 16 bol problém. A neviem, akože, či si už zažila také fakt, že hypotermiu. Že si mala, začali ti trpnúť prsty, začala si také zunenie cítiť. To je veľmi Ja to proste nedám, ja to proste ako nezvládnu plávať v takhle studený vode. To ja proste řeknu, a ja jdu ven, ja tu zvládnu. A nejdeš vlastne ani nohy. Ne, to vôbec jako nelezu. A hlavně to, jo, já mývám i jako nějaký jako zdravotní problémy, když jsem dlouho ve studené vodě, takže musím si na to dávat pozor zkrátka. Hej, mala jsi někdy v vodě pocit, že se utopíš, alebo nějaký taky nepříjemný pocit nebezpečí? Asi ne, tím, že jsem plavala jenom vlastně s tebou v bazéně, kde vlastně jako došáhnu, že jo, když něco. A potom v tom moři tam kolem mě lítalo jako spoustu lidí, takže kdybych jako řekla, hele, už to prostě nedávám, potřebuju, abyste mě někdo tady podržel nebo něco, tak ty lidi přiběhnou. Takže vlastně nikdy jsem jako neměla takový jako pocit, že bych se utopila nebo něco. Díky bohu. Hej, to já myslím, že možná, že kdyby se mi tohle stalo, tak už možná vůbec. Přesně tak, to je taky největší aj můj strach, že naozaj, keď zažiješ taky ten pocit, že nebezpečí života, že či s tým naozaj nechceš seknout potom. Mně za to, děkuji bohu, těž ještě nic tomu. Dúfam, že sa mi to nikdy nestalo. Ale ja naozaj prioritizujem tú bezpečnosť. Ja som si to všimla, keď si so mnou plávala, že sme sa často bavili o tom, či sme v pohode a takéto veci. Či už takto s tebou, alebo keď plávam s morskými panami, alebo aj keď som na vystúpení, tak tiež včera som deťom každých 5 minút, všetci sme v poriadku, všetci vieme nadýchnuť. Takže pre mňa je veľmi dôležité, aby sme všetci boli v bezpečí, pretože mám tréning na zachránenie človeka, ktorý sa topí, áno, viem zachrániť. Ale nikdy v živote to nechcem robiť. A nikdy to robiť nebudem. A dúfam, že sa mi to nikdy akože nestane. Pretože nepotrebujeme to. Všetci si to chceme užiť. Taky ty lidi v těch akvaparcích, a tak by tam měli být nějací plavčíci. A když je tam nějaký takový vodní vystoupení, tak si myslím, že by měli trošku víc bystřit. Určitě. Aj včera tam byli plavčíci. Ale samozřejmě, když máš 20 dětí na jedné kope a skáče to hore dole, tak to asi prostě těžko stejně uhlídáš. Přesně tak. Čiže naozaj já si dávám pozor, jako keby já jsem byla ten plavčík, lebo neverím tomu, že medzi tými deťmi sa niekto všimne nejaké jedno. Ale ja chceš ako proste zachraňovať dieťa v plútvi na nohu? Normálne. Aha. Potopíš sa, ideš. A ja som oveľa rýchlejšia ako klasický plávec v plútvi. Takže o to mám tú väčšiu výhodu a viem naozaj, že asi by som ako dokázala zachrániť, kdybych byla ja ten, co dosáhne na to dno toho bazéna. Ale nezachráním ho prostě, když ani já nedosáhnu na to dno toho bazénu. Protože já bych se asi jako bála toho, že prostě to dítě dostane nějaký jako šok a vlastně
se na tebe jakoby pověsí a začne tě jako stopit, že jo? Mm-hmm. A proto jsou také ty speciální techniky, jako to dítě vytěhnout, tak se ono se tak speciálně chytí, aby vlastně reálně se nemalo ako. Jo, no nějak že... jako za krkem, nebo nějak dáš zádama. Presně, presně, dáš si odzadu chytíš. No jo, dobře, podle. Ale... A ono vieš, čo ťa bude dozadu nahrávať, čo bude? To ne, no, ale, čiže... ale musíš umieť ho šikovne chytnúť, aby on nechtiel chytnúť tebe, že? Presne, a tam je tá najdôležitejšia vec, co som aj teba učila, mám pocit, že som ti to pripomínala niekoľkokrát, veľmi dôležité je nespanikáriť a nemať ten pod vodou taký ten stres, lebo to je také, čo ja rada hovorím, že stres vie utopiť najviac zo všetkého, no, naozaj, je... akože keď spanikáriš, nadýchneš sa, ideš, to už potom nezastavíš. Takže ten kľud v tej vode je veľmi dôležitý a hlavne nepanikári v akýkoľvek situácii, čokoľvek sa ti stane. No a ty si koľko už plávala vlastne? Už máš nejaké hodiny za sebou? No asi ako nieco jo, ale o hodne míň než ty. to hej, no to je jasné. Ale ako neřeknu ti kolik, to fakt neviem. Mali sme tam pár víkendov, ja by som už aj povedala nejakých 50 hodín. Možno aj on. Že už aj možno tak. To je dobrý, už máš odplávaný. Uvidíme teraz, keď kršíme do vody, že aký budeš mať z toho pocit. No, no ja to... Či nebudeme znovu na začiatku. No, vždycky takový ako po tom roce, že... No a rozmýšľam, čo by som sa ťa ešte opýtala, lebo sme nejak prirodzene prešli úplne všetky otázky. No. Mám tu ešte jednu otázku, ale to už si tuším aj tak nejak ľahko spomenula, ale možno to môžeš trochu rozvinúť, že keď vlastne ideš robiť aj tú novú plutvu, to už bude tvoja druhá plutva. Jo, druhá. A už aj tá prvá akože bola dosť dobrá. Rozmýšľala si nad tým, že by si tieto plutvy predávala? No, tak ja som tu první vlastne prodala na Floridu. A prodala jsem jí docela jako za málo peněz, za nějakých 34 tisíc. Oni se normálně ty ploutve prodávají, ale oni se prodávají nový, že jo? Prodávají se za nějakých jako 60 tisíc. Teď nevím, kolik je to na euro, teď je řeknu. To ani já nevím. A když tak si to najděte. Přepočítejte si. Jo, přepočítejte si to. A vlastně já jsem to prodala za polovicu, nebo skoro za polovicu, protože už byla jakoby bazarová, nebo jak to říct, a taky ne každý má tvoje míry, že jo, takže proto jsem to prodala jakoby za míň, ale stejně se tam vlastně jako prodávala nějaký 3 měsíce, i když byla vlastně za takhle jako sníženou cenu, což jako ano, dali by se prodávat ty silikonové ploutve, ale asi... aby mi to dávalo smysl, tak bych to chtěla dělat fakt jako na full time. Nechci to dělat prostě, že mi jednou za půl roku přijde objednávka na ploutev a já si budu muset v práci nějak jako zařizovat, abych to stíhala vyrobit, nebo budu mít jako celý měsíc zabitý víkendy. Víš co, to nechci asi úplně. Mm-hmm. Čiže nevedela by si to sklubiť so svojím životom, ako no, keby. Jo, asi tak, no. Tím, že vlastne tá ploutev byla vyrobená, byla na skladne, tak ja som to jenom zabalila do krabice a poslala, no. Mm-hmm. Takže ja spíš ako plánuju, že, nebo ja to dělám tak, že vždycky si něco vyrobím, užiju si s tím nějakou srandu, tím, jak ty věci vyrábím, tak aj víš, jak se o to máš starat, aby ti to vydrželo, aby to vypadalo pořád jako nový, a když mě to prostě přestane bavit a cítím, že bych třeba chtěla jiný barvy nebo něco, tak to prostě prodám. Ale je třeba klidně možný, že ta druhá ploutev se třeba povede, zájem o to bude a třeba se to všechno změní, změním na to názor, jako nevím, co bude. Mm-hmm. A třeba taky vůňu zájem nebude, protože to prostě není žádná jakoby kopie přímo kostýmu. Že vlastně ta H2Očko, o to možná byl taky zájem už jenom proto, že to je kopie nějakého kostýmu. Když máš nějaký jakoby svůj design, tak nemáš žádnou jistotu, že těm lidem se to fakt jako bude líbit, ale na druhou stranu jsem vypozorovala, že na mém shopu se nejvíc prodává zelená, tak proto to chci udělat zelený, protože vím, že prostě to pak budu někdy prodávat, že jo, tak proto ta zelená a pak jakoby ty doplňkový barvy na tom kostýmu, to se ještě musím podívat, jaký další barvy jsou jakoby nejprodávanější a podle toho tak nějak se budu jako posouvat. Mm-hmm.
A chýba ti tá plutva? Alebo máš, lebo ja napríklad, keď niečo vyrobím, tak väčšinou mám k tomu hneď citovú väzbu a hneď si to chcem nehať. A väčšinou si preto musím vyrobiť napríklad viacej kúskov rovnaké veci a vždy si jednu nehám, aby som nemala ten pocit, že o to prichádzam. Ja viem, je to zvláštne, ale je to tak proste. Máš aj ty takéto niečo, alebo vôbec necítiš nejaký taký pocit, že toto je moja plutva a teraz sa s ňou lúčiš nejak, alebo túto novú, ktorú si ideš vyrábať, vidím, že už rozmýšľaš z toho pohľadu, že teda o čo by bol záujem. Jo, jo, jo. Takže ty asi nemáš taký ten pocit, no, že... No, úplne ako ne. Mne spíš ako chybí ten pocit toho plavání v tom. Mhm. Jo, takže mne asi ani nechybí jako ten kostým, jako spíš ten pocit, že jakoby cítíš tu váhu té ploutve, že fakt jako je to prostě jiný pocit než s tou látkovou. Mm-hmm. Takhle. Takže mi chybí ten pocit. Takže ti nechybí ploutva jako taká. ne, to mi nechybí, no. Takže spíš jako mám takovou jako tendenci to posouvat, upgradeovat a vylepšovat. Mm-hmm. Takže dobre som pochopila, ten mermaiding ťa naozaj, že baví. Jo, baví mne to. To je super, to ma tešilo. Jo. Neviem, ja som ťa vždy mala, že umelec, ktorý vyrába veci, ale proste ako keby ich aj testuješ pri tom vyrábaní. Jo, hej? A že ten mermaiding je taká tá vedľajšia vec, ktorú musíš robiť, lebo už tú plutvu máš a musíš zistiť, ako to funguje. Mm, ale... To zase asi úplne ne. To bych řekla, že ta for fun je to taký ako dobrý. Mm-hmm. To je super, jo. Sa teším. Som veľmi rada, že mám takto kamošku, s ktorou si môžem takto čas zaplávať. Jo. Že môžeme sa vyblázniť v tej vode. Jo. Je to fakt super. A ty si robila na to H2O aj top. Jo, ten top ešte prodaný není, ale víceméně vlastne taky o to je zájem. Já jsem to zatím jakoby vyhodila, že je možnost si to koupit, ale ještě jsem tam nedopsala ten popisek, jaký to má míry. Takže jsem jenom prostě napsala, hele, je to ve velikosti 75C, ale už jsem tam jakoby nenapsala jakože obvod těch prs a toho pasu. Takže možná proto se to ještě jako neprodalo, ale už to má nějakých, já myslím, že naposled jsem tak koukala, nějak 10 lidí to mělo v košíku. Je to dost, ale ono třeba si to někdo koupí, až to má třeba 20 lidí v těch košíku. A někdy prostě si ten produkt lidi koupí a nikdo to nemá v košíku. Někdy to je takový jako překvapení, takže ono záleží. Ale v létě je sezóna. V zimě neprodám ani jeden produkt. To už jsem si skoro říkala, že bych chtěla vymyslet něco vánočního úplně mimo mermaiding. A v létě prostě to frčí, no. Mm-hmm. To je zaujímavé vlastně. Lebo já například v zime som tak nastavená, že já sa chystám na leto. Aha. Čiže vlastně cez sezónu makám, ako fyzicky mám vystúpenia, hej, robím naozaj v úvodzovkách nutné minimum. Napríklad tuto, neviem, že či vidíš, asi nevidíš, mám to schované, ale mám naozaj nádobu, kde mám všetky moje rozpadnuté šperky, ktoré na vystúpenia nosím. Mne sa naozaj zničí náhrdelník na vystúpení, ja ho tam šlahnem a on ma tam čaká do zimy. Jo. A potom v zime je ten presný opačný prípad, kedy ja sa chystám. Ja si opravujem šperky, ja si vytváram nové, ja si naozaj pracujem. A ja napríklad v zime viacej rozmýšľam nad tým, že kúpim si nový top. Zišiel by sa mi nový, neviem čo. Čiže je to také zaujímavé, že v lete si to ľudia kupujú. No, hele, mne sa i kolikrát jako stáva, nebo už sa mi to stalo niekoľkrát, že mi píše ako zákazník, hele, ja to proste potrebuju do mesiaca, abych to měl v Americe, inak o to nemám zájem proste, když mi to nedojde do toho měsíce. A já jim vždycky píšu, hele, ale já to prostě nemůžu garantovat, jo, je tam nějaká jako doba, většinou to chodí do té Ameriky do 14 dnů, ale nevíš, jako co se stane, jo, někdy se to spozdit jako může. A zajímavý je, že přes zimu, ale to možná bude tím, že jsou ty Vánoce, tak tam, tak to vlastně docela dlouho jde do té Ameriky, ale přes to léto je to fakt těch 14 dnů většinou. Aha, to je těž zaujímavé. Jo. Čiže asi ty Američané tak neplánují, hej, že jako já, že dopredu. No, mně přijde, že jsou takový, že to vlastně řeší skoro před tou akcí. OK. To je veľmi zaujímavý prístup k veci, teda by som povedala, lebo ja si neviem predstaviť, že by som naozaj nemala top a... Ale jako vem si, oni mi kolikrát píšou, že mají nějaký jako představení, že to vlastně jako potřebujou do toho konce toho měsíce a to si kupuješ tu věc jenom kvůli jednomu představení. To je jako, že to je taky takový jako, ok, to je tvoje věc, to už není moje věc. To je veľmi zaujímavé, že oni si možno si nejak akože povedia, že na tomto predstavení budem vyzerať takto alebo tak a je to fascinujúce. Je to takový zaujímavý podľa.
Hej, lebo ja to napríklad veľmi nemám rada, že nemám pripravené alebo nemám naplánované veci dopredu. Ja som taký, až by som povedala, perfekcionalista, že keď sa mi nejaká drobnosť nepáči, tak ja hneď robím paniku. A naozaj objednala som si túto hnedú plutvu a mala som na ňu rok čakať a ja som v priebehu toho roka musela spraviť všetky doplnky a topy a všetko, čo som... Aha. Aby som bola keď tá plutva príde, už nech je všetko, jak má byť, hej, že ja som to musela fakt naplánovať, že nie som typ človeka, ktorý by... Rýchlo potrebujem toto, lebo tedy mám vystúpenie, hej, že ja by som asi nedokázala zaspať. Mne se tenhle ten jejich přístup taky moc nelíbí a já jsem spíš taková, že hele, pokud nechceš počkat, tak to radši jako odmítnu. Aby si nemala potom možno problémy. Jo, teď se mi taky vlastně stalo, že jsem měla dvě objednávky naraz a psal mi vlastně z Francie, mi psal týpek, že to chce nakonec zrušit, že nevěděl, že to chce taky vlastně do konce měsíce, do července a ne až někdy v září. A já jsem taková, jako... Já bych to stihla do toho července, ale spíš je to takový, že se mi do toho nechce a že radši si nechám jenom jednu objednávku, kdy si to udělám jako v klidu, než prostě jenom, abych měla víc peněz a tak jsem řekla, hele, v pohodě, už je to stornovaný, takže... Ano. Ale jako kdybych byla v procesu toho vyrábění a týpek prostě mi napíše, že to chce zrušit, tak sorry, já už prostě jsem vylila silikon do formy a už ti to rušit nebudu. No jasné, samozřejmě, však to už materiál, takže, který jsi měla. No, takže jako pokud to jako stihnu a napíše mi ještě před tou výrobou, tak jako není problém to stornovat, ale pokud prostě už jsem v nějakým procesu, tak ti na to peču. Víš si představit, že by si mala viac objednávok, stihala by si to, alebo... Jako jo, myslím si, že do nějakých 5 objednávek za měsíc to je ještě OK, že to stíhám se svojí prací, ale myslím si, že už i tak by to bylo pro mě jako náročný, že vlastně chodíš jenom z práce a do práce, že jo, už by to bylo docela náročný, ale na druhou stranu jako se chystám, rozšířit ten shop, mít tam víc produktů a tak jako uvidíme spíš jako do budoucna. No, jako bylo by hezký se tím jako živit, ale má to taky jako svoje, že potom, když teda budeš jenom vyrábět, tak já nejsem moc člověk, který jako dodržuje tady ty hygienické předpisy, že vlastně jako, když děláš se silikonoma, tak bys měla mít ty rukavice, že jo, ono se ti to nemá dotýkat z kůží, protože potom se to blbě umejvá, že jo, schne ti to na té kůži, vstřebává se ti to tam. Vlastně jako mě to jednu dobu mi to způsobovalo svědění. Že vlastně jako pokaždý, když jsem ten produkt vyrobila, tak mě svědilo celý tělo pomale. Nebo hlavně jako ruce a nohy. No takže ono tě to potom jako donutí používat fakt ty rukavice a vím, že nějaká kočka s tím měla takový problémy, že ona to dělala ale nějak jako dělala tu velkou výrobu, nebo se s tím fakt jako živila a jako říkala, že musela nakonec skončit, že jí to dohnalo tak, že měla opravdu ten bílej celotělovej oblek s tou maskou, s těma rukavicema a říkala, že to bylo docela práce už jenom se do toho dostat, že jo, pak se z toho zase jako vysvít a nakonec tím teda jako sekla, protože ono ty ochranné věci taky něco stojí a potom, když to za nějakou cenu jako prodáváš, tak potom jako se to až tolik nevyplatí, když si to musíš jako nakoupit. Ty to a nemůže být sranda vlastně celý, já nevím, jako dlouho trvá také něco vlastně porobit, vyrobit, ale být v tom obleku nevím, kolko hodin. No, v těch vedrech. A teplota musí být, jakože. Asi musíš mít i klimatizovaný prostory, že jo, takže potom platíš i nějaký nájem, že jo, a energie, no. Takže jako takhle hobby jako takový přivýdělek jako dobrý, ale nevím, jak bych se, jako třeba bych k tomu sama jako došla, že ta velkovýroba pro mě třeba není nebo něco, že spousta vlastně těch lidí z toho zahraničí, třeba jak ty si skupovala tu podprsenku a to jsme si obě dvě říkali, že ona dělala fakt pěkný podprsenky a věci, a týpka s tím jako stejně skončí, stejně ti lidi nakonec prostě s tím skončí, jo. Takže uvidím, kam to povede mě, no. Tak ono samozřejmě to je umění, není to nějaký, já nevím, strojová výroba, alebo prostě nějaká automatika, takže to chce naozaj čas, trpezlivost a
neviem si predstaviť naozaj, že by si išla, ja neviem, objednávku za objednávkou a stále by si musela niečo vyrábať a vyrábať a vyrábať, podľa mňa by si vyhorela veľmi rýchlo. Takže ja by som rada vedela, že ako to robia takí tí, ktorí naozaj majú veľa objednávok a ja musia konštantne niečo vyrábať. Tak ja si myslím, že ja teď neviem, jak sa menovala tá firma, od ktorý máš tú plutvu. Mernation? Mernation. Ja si myslím, že tam je proste už nejaký tým lidí a že už to je spíš ako taková firma. Mm-hmm. Je to možné, hej, že naozaj už tam majú zo pár ľudí a každý možno má niečo aj na starosti, niekto formy, niekto maluje a takto. No, nebo jestli sa nejak točej a střídaj. Hej, že aby si každý oddychol od toho, no. Ale mňa zaujíma tvoja najdivnejšia objednávka, čo ti niekto napísal, že sprav mi toto a ty si bola, že fuha, to je zaujímavé. No nejdivnější objednávka, to si myslím, že jsem ti ani říkala, to bylo do Německa. Týpek chtěl šupinkový plavky ze silikonu, ale to bylo přesně, to je přesně ten typ zákazníka, co něco chce a vůbec jako neuvědomuje, co ten silikon je vlastně jako za materiál, jo. Možná to byla i moje chyba, že jsem mu to nedostatečně jako vysvětlovala, že já jsem mu to vysvětlovala až potom, co mu ta objednávka dorazila a on vlastně jako mi napsal, že není úplně spokojený, že vlastně ta pokožka mu v tom nedýchá a že se mu ty gule v tom vlastně jako pařej, že jo. A tak je, jako je to silikon, tak snad z logiky věci, jako prostě, když jsi v tom zabalená, jak v plenkách, prostě, tak jasně, že se ti tam budou pařit, že jo. Ano. Jo, a on prostě, on chtěl prostě ten šupinkovej vzor, jemu se prostě líbilo, že to vypadá hodně jako real, ale už se jako neuvědomoval to, že je to dost nekomfortní. A i těžké asi byly nějakou odvážu. Jo, byly těžký, nevím kolik vážili, ale těžký byly, už to už si nepamatuju, to bylo hnedka vlastně na začátku, co já jsem začala prodávat, a když jsi na tom začátku, tak ti je úplně jedno, že přijde nějaká divná objednávka, bereš cokoliv. No, prostě. Jasná, no a vlastně jemu to, možná jsem udělala tu chybu, že jsem mu to měla vysvětlit ještě předtím, než si to koupil, ale já jsem myslela, že tak nějak jako ví, co si kupuje. Došlo mi, že můžeš mít i zákazníka, který vůbec neví, co si kupuje. No, já jakože v té plutve trávím veľa hodin, ale nevím si představit, že naozaj mám jakože plavky z toho. Hele, ta jedna tvorkyně z Kanady, ta taky vlastně dělá takový šupinkový kalhotky, ale dělala to trošku jinak než já, že ona jakoby tam nechává takovej látkovej kus látky, aby tohle se ti jakoby nestávalo. A já jsem to pokryla úplně celý tím silikonem. Ale tak to asi chcel, ne? On ti vlastně asi poslal. On to takhle chtěl. On to takhle chtěl. Tak ty si len poslouchala jeho instrukcie. A akože někdy naozaj ty zákazníci nevedia, čo to ti viem povedať aj ja z mojho vystupovania, že naozaj ľudia majú nejakú predstavu, neuvedomujú si, čo všetko je za tým a čo všetko to obnáša. Konkrétne teraz napríklad hovorím o akváriu. Ale to sme sa už bavili vlastne niekoľkokrát, že naozaj ľudia ako keby niekedy až neporozmýšľajú. A hneď vlastne toto chcem a takto to chcem. A neuvedomujú si, že koľko práce je za tým a aké možno tie podmienky toho sú. Ako aj tieto plavky, ktoré boli naozaj ťažké, nedýchali a chudák ujo, neviem, či nosí, alebo... No a ešte alebo... takový jeden poznatek byl taky to, že jak vlastne ja som s tým shopem začínala, tak som si i špatne akoby spočítala, kolik budu potrebovať toho materiálu. Počítala som s tým, že budu potrebovať vlastne toho materiálu míň a nakonec som potrebovala víc, takže som vlastne na tom, bych řekla, i prodělala na tým. Ale tak prostě tam jsem to brala tak, že je to první objednávka a potřebuju prostě tam na tom shopu mít vyplněný to políčko sales a čím víc prostě máš těch sales a feedbacků, tím potom rosteš a je to lepší. No. Mm-hmm. Já například u mě mám velký problém s recenziemi. Mám tam tuším 7 predajov a mám tam iba jednu recenziu. Mala si nejaký spôsob, ako si dosiahla, že by ti ľudia dávali recenzie? Jo, vyloženie proste im do tý objednávky dej nejakú kartičku a poprosi, ať ti ten feedback tam napíšou, pokud sú spokojení. A niektorí to fakt ako udelajú, dokonce
ti i napíšou do správy, jak je ten výrobek super a že ti ten feedback tam fakt jako dají. Někteří ti ani nenapíšou, že jim to přišlo a prostě ti ten feedback dají. Ale tak samozřejmě, že pošleš tu kartičku a ten feedback ti ani nedají. Jo? Mm-hmm. Takže já nevím, mám tam nějaký... To, co jsem zatím z těch věcí, co jsem jako prodala, tak nějakých 10% lidí ti ten feedback tam dá. Okay, jo, takže zase není to tolik, no. Ale je lepší tam psát prostě ty kartičky, prosím, jestli jste byli spokojení, dejte mi ten feedback. Je to důležitý prostě pro ten shop, nebo takhle. Ano, je to vlastně taky ten hnací síla. Já těž, keď si něco chcem koupit, tak si těž pozorím, že jaké mají hodnoty. No, a vlastně na to, že já už na tom Etsy jsem nějaký 2 roky, tak furt se prezentuju jako nováček a prostě tam furt píšu, hele, pro toho nováčka je důležitý tam nechat ten feedback. A viac ťa baví vyrábať krídla alebo tieto mermaid veci? No to je takový jako tak pade na pade, bych řekla, že asi jako mně se na těch křídlech líbí to, že tam jak to lepíš tím tou tavící pistolí, tak ty se tam vlastně jako nepotkáš s něčím, co by tě jako co by ti ubližovalo, nebo nepotřebuješ tam žádný jako ochranný pomůcky, je to prostě safe. Takže to se mi na tom líbí a s těma silikonama se víc jakoby vyblbneš, ale zase je to takový, že musíš myslet na tu bezpečnost té kůže, nebo jak to říct. Čiže všetko má svoje výhody a své nevýhody. A my jsme se bavili před asi včera, předvčera asi, že vlastne si rozmýšľala, že by si nejak rozšírila tie tvoje produkty, ale že nevieš, že ako, alebo že čo, nemáš nejak na to nejak energiu teraz. Ale máš aj nejakú ideu, že do čoho by si možno nejaké nápady? Přemýšľala som, že bych začala víc tlačiť podprsenky. Ja by som mala záujem o podprsenku, takže by som bola veľmi rada, ak by si sa na to dala, pretože naozaj akože... Včera sme pozerali aj tú moju, akože nie je nejaká, že zlom stave, podľa mňa je úplne super, v pohode. Dá sa pořádne spraviť, že jo. Hej, ale akože chcem aj ja trošku viacej topov. Mám tie mušlové, tie milujem nadovšetko, ale sú hrozné na eventy. A sú akože, nie že nepohodlné, ale dobre, sú nepohodlné naozaj, akože mať 2 mušle veľké a keď plávam, tak tie mušle sú není také prispôsobivé, takže není to také jednoduché. Takže je budem tak obrana. Tak jako ono se to dá, že jo, tak mi pošleš něco, o co máš zájem, já to zkusím vyrobit a pošlu ti to. Výborně, že jsme dohodnuté, tak já už mám jeho objednávku, já už mám vybavené. Tak výborně. Mě potom jako štve, když prostě něco vyrobím a potom mi to tam leží, než to prodám, no. Ale jako většinou jsem vždycky všechno prodala, ale spíš jako, že ti to tam chvíli leží, no, než třeba půl rok nebo rok ti to tam leží, a to ještě jako trochu stře. Čiže nerada vyrábaš len tak, hej? Že ráda máš, že někdo si objedná, až potom vyrobíš, ako by si začala vyrábať len tak z vlastnej vôle a mala to někde na skladě. No, to dělám jako, já bych jako hrozně ráda tvořila a tvořila, ale byla bych nejradši, kdyby se to rovnou jako prodalo a bylo to pryč a neleželo mi to tam potom. A rozmýšľala si, lebo všimla som si niektorých umelcov, že to robia tak, že ako keby urobia také, že pred prípravu spravia napríklad, že ja neviem, tento mesiac budú 4 sloty na, ja neviem, na hrdelníky a spravia ako keby také, že tieto už mám vyrobené, ale dáš tam fotky a napíšeš im, že môžete si 4 kúpiť na tento mesiac a môžete si vymyslieť farbu, môžete si vymyslieť to a potom ich vlastne vyrobíš. Tá baba, odkedy mám toto tak robila. A ona robila aj také, že odpočítavania a také, aby zistila, že koľko ľudí by o to malo záujem. A jo, takhle, no to úplne nedelám, tyhle ty odpočty, pretože ja vlastne ani ty lidi z tý Ameriky nemám na tých sociálnych sítích, že jo, toto tak ako na tom Etsy si to žije s tým svým samovolným životem. Aha. A i když tam dávam vlastne ako kartičky a odkazy na ty sociální sítě, tak oni na to proste nechodí. Jako chodí na to taky nějakých 10%, tak jako s těma feedbackama, že hej. Oni už se potom jako, oni u tebe něco nekoupí a už se jako nevrací. No jasné, že mám celý. Ale... Mám jenom jednu zákazničku z Německa, která se mi vrací, jo. To je vlastně ta kočka, za kterou jdeme? Vlastně jo, to je vlastně ta, co nám domluvila tam ten veletrh, no. Hej, ale ty
sociálne siete ti idú. To som si všimla. Jede mi to, je to zajímavé. Jede mi to do Česka, nejede mi to v zahraničí. Nevím, neptej sa mne. Ale máš na TikToku nejakých 36, 30... 32 tisíc followov na TikToku. No, ale to sú všechno ako asi decka z Čech. No. Mm. Ale je to zajímavé, že i když jsou to děcka z Čech, tak třeba si nekoupí, jo, nějaký obyčejný náramek nebo něco. Oni se asi rádi koukají prostě na ty videa, tak. Mm-hmm. Ale ty lidi prostě nepotřebují kupovat tvůj merch nebo něco. Hej. Ale ty tam máš celkom velkou komunitu, pridáváš tam, čo vyrábáš, to jsem si všimla, že dáváš, čo si urobila a dáváš tam vlastně ty tvoje produkty. Ty objednávky. Hej, balíš tam objednávky, to sa mi veľmi páči a teraz vlastně ti vybehlo veľmi to video s tou plutvou, jak si to balila. A to akože sa nedivím, že vybehlo, lebo to bolo perfektné video, to naozaj akože ja sama som si ho niekoľkokrát pozerala. Úplne, že super, si to tam zabalila, dala si k tomu perfektný pokec, ktorý ma vždy rozosmial, hej. A vlastne, čo si tam o tom poštovnom hovorila, úplne perfektné. Máš tam tú plutvu pekne ukázanú vlastne, ako ju balíš. A väčšina komentárov bola naozaj naše československé... Prečo to tak veľa stojí? Čo ľudia naozaj nerozumejú? Prečo tie produkty tak veľa stoja? A naozaj si to ľudia neuvedomujú. Že si strávila niekoľko hodín, ani neviem koľko. No, oni ani nevijú, že ja som na tom makala rok a že vlastne som na tom nic nevydelala. A stále tam píšu komentáre, že za toto dať bla bla bla, na čo ti to je, na čo to slúži, na čo si to ľudia kupujú. Ty naozaj akože... Ľudia si neuvedomujú proste hodnotu veci a že koľko ten človek na tom stratil toho času zo svojho života. No. Akože rok niečo vyrábať, ja si neviem predstaviť, že ja nemám túto trpezlivosť, takže ja si neviem predstaviť, že ja rok niečo, ja by som to vyrábala mesiac a potom by som to asi sa na to vykašľala, lebo ja som naozaj netrpezlivý človek. A ja si myslím, že teďkom tú druhou ploutev, jak už mám skúsenosti s tým šitím, tak už si dokážu ušít i ten neoprén, že jo, předtím jsem ten neoprén šila ručně, už jsem neměla šicí stroj a neuměla jsem se šicím strojem, teď už umím i s těma silikonama, tak pak ti řeknu, jak mi to jde jako ostřílenýmu, teda jako... Či to bude lepší, jestli to bude za měsíc, anebo jestli to taky třeba bude půl rok, jo. A jestli to bude půl rok, tak si myslím spíš, že budu přemýšlet nad barvama, nebudu se moc rozhodnout. Ale tak ono zase na druhou stranu, já jsem to udělala takhle taky vlastně s tou první ploutví, že jsem se nemohla rozhodnout, jestli půjdu do těch šupinek těch zeleno-oranžovejch, anebo do těch průhledných původních, jako měli vlastně oni. A nakonec ti fanoušci se rozhodli, že chcou mít ty odlesky zeleno-oranžový, tak jsem je tam dala zeleno-oranžový. Takže když nevíš, tak fanoušci pomůžou. A to bylo, hej, těž bylo také, že ti vyletělo. Jo, to taky docela. Já se přiznám, že jsem hlasovala za ty příhladné. Ty se mi viac páčili, nevím prečo. Aha. Prišli mi také neštandardné, možno tým to bylo, že vlastně tyto, čo si mala naozaj ty, tak ty už jsem tak aj viděla. Jo, a naozaj tie boli aj také až možno sklenené, alebo nejaký... Jo, byli takový, byli plastový, ale měli takový průhledný efekt. Jo. Áno, že naozaj, akože sa mi, neviem, mne zapáčili, ale boli menšie o dosť. Byli o dosť menšie. Takže to by bolo asi prúse, hej. Ale tak to mne ako nevadilo, ja som fakt ako nechala ty fanoušky sa ako rozhodnúť, ale vyhráli proste oranžo-zelený. A to lepenie tých šupiniek bolo makačka. Ja som videla niekoľko videí. Bolo to hrozný. A naozaj už som tú plutvu s tebou aj niekoľkokrát opravovala. Už nikdy nechci nalepovať plastový šupiny. 3000 šupinek, ty vole. Ja by porazila. Jo, takže tohle byla proste moje poslední ploutev, kde som lepila nejaký šupiny. Dneska bych to už taky dělala inak. Za prvý bych každou tu šupinu, dala bych si s tím větší práci, každou tu šupinu bych fakt jako zašila jehlou a ještě to podlepila tím silikonem, aby to fakt jako nepadalo z toho. Wow. Jo, což by bylo jednou tolik práce, ale takže proto už jako vím, že nechci dělat ploutev z plastových šupin. Mm-hmm. Takže jako ono potom to slyšíš, ale i jako ze zahraničí, že vlastně jako oni to vytlačí na těch 3D tiskárnách, mají teda ty šupiny větší, že jo, neměli je tak těrně, jak jsem je měla já. Ale potom to taky jako slyšíš, že jak oni to šijou jednu po druhou a neudělají vlastně každou jednu zvlášť,
tak jim to taky potom třeba vypadá. Ano, jedné výpadně a potom ostatné, jako keby jdu spolu s tím radom. Jo, jo, mm-hmm. Jo, a já, například ta baba, čo jsme se bavili na začátku, ta z Francúzska, čo robí iba takéto. Jo. Ja sa nedivím, že to nestíha. Však ona, keď má vystúpenia, ešte ona si vyrába asi aj pre seba veci a ešte keď jej niekto príde s objednávkou a ona to tam, mám pocit, že tiež jedno po druhej, však ona má tie plutvy úplne celé šupinkové, tak ona akože tiež sa nedivím, že teraz nevyrába, lebo wow. Akože aj za toto máš môj rešpekt, lebo naozaj by ma to nebavilo jednu po druhej, po 3000? Jo, byly to nějaký, já ti neřeknu přesný číslo, ale prostě okolo 3000 to bylo. Wow. A to si naozaj přišla si z roboty a išla si na to a to si kolko za den tak to dala hodně? Ne, takhle já to nedělám, že bych jako šla z roboty do roboty. Já to dělám jenom tehdy, když mám zaplacenou objednávku. Aha, tak okay. To jdu jako z roboty do roboty, ale pokud jsou to věci, které si dělám pro sebe, tak to dělám o víkendu. OK, takže v sobotu ráno sa zobudíš a ideš lepiť šupinky reálne. Jo, celý deň lepím šupinky. Wow. Ale teď už nedelám jako lepení těch šupinek. No jasné. Teď už je to fakt vyloženie jenom o těch silikonech a o věcech, které netrvají tak dlouho. Mm-hmm. Už to prostě, tohle bylo fakt hrozně časově náročné. To ti verím, no. A já jsem to zvládla jenom díky tomu, že jsem do toho byla hrozně zapálená. Že? A nevím si představit, že si to fakt nalepila celou tu plutvu, že si povedala, že dobré, že finish, už mám to hotové. Prišla si sem ku mně, skočila si do bazénu. Mm-hmm. A potom si si všimla, že na dně máš šupinky. No to bylo, to je další věc. Nevím představit. No a proto se taky toho kostýmu potom chceš vzdát, protože tě to nebaví, ale tak byl to úplně první testovací kostým a teď už zase jako máš víc infa, nebo máš ty zkušenosti a už víš, jak to třeba dělat líp. Mm-hmm. Ale už tam nikdy nechci plastový šupiny. To ti verím. Kebyže máš, že si vyrobíš silikonové šupinky a nalepuješ tie, bolo by to iné? Alebo vyzeralo by to dobre podľa teba? Ako ja s tým presavím, len teraz by to tak napadlo, že možno... No, nieco takovýho je ako v plánu. Aha. Ups. Nechtela som to prozrazať. Ale vlastne mám v plánu udelať takový jakoby šupiny, aby byly jakoby, budou teda veľký, budou fakt jako obrovský. Okay. Nechci to prozrazovat prostě, ale chci je udělat jakoby velký, aby měli takovej odchlipávací efekt, protože vlastně jako všechny ty ploutve, co se jakoby podíváš, tak jsou takový jako celiství a nemají tam žádný jako pohyblivý efekt. A teď si představ, že budeš mít jednu tu šupinu dlouhou a ona se ti bude takhle, každá ta jedna se ti bude různě jako otáčet a bude to celý takový hrozně jako pohyblivý. Mám takovou jako představu. Nevím, já to prostě chci dělat jinak. Jo, chtěla bych to dělat jako jinak. Hej, si umělec, máš svoje vlastné toto, ale toto vyzerá, že to se má jo, čo těší teda. A chci to mít hodně takový jako chapadlavý, ale třeba v Německu taky někdo vlastně vyráběl takovou chapadlovou a oni to vyrobili na styl chobotnice. Takovou žlutou s modrým, to jsem jo, viděla. Jo, a to bylo super, to bylo boží. To vyzeralo dokonale. To bylo ale, fakt ale super. Podľa mňa by sa to ešte dalo dotiahnuť do niečoho, lebo ona mi prišla taká až taká... Plocha. Presne, taká 2D. Ale dalo by sa to podľa mňa úplne... Potlniť by sa to dalo taký. Ale potom akože pri týchto šupinkách mi ešte napadla jedna vec, dávaj si pozor na deti, lebo rodičia veľmi radi deťom hovoria, otrhni si šupinku pre šťastie. Ja našťastie nemám šupinky, že by sa, ale pozor, aby naozaj za tebou nejaké dieťa neprišlo a nezačalo ti ťahať tie šupinky, lebo. No. Nepúšťaj k sebe deti. Proto ja nechci vystupovať. Proto to mám jenom pro sebe. Chci si s tým užiť nejaký for fun a pak to proste prodám. Pak to pôjde žal. Ja si to normálne viem predstaviť v tej vode, ako plávaš a tie šupinky ti tam proste... Uh-huh. Wow. Takže to bude takový... Ešte uvidím. To... Normálne ja sa teším. A to ani ja akože sa na to akurát môžem pozrieť. No, ja s tým nič nemám, ale... Forma na to už je vyrobená, tak forma na to je vyrobená tak rok dozadu už. Aha, takže ty už vlastne si už viac menej v procese výroby. Som v nejakým procese, ale mám z toho trochu strach, pretože som tú formu udelala
silikonovou, ne úplně jako ze sádry, jak jsem to dělala minule. A mám trochu strach, že aby mi to potom, že ty silikony, silikonové formy fungují tak, že čím více používáš, tak tím víc potom ten silikon splyne s tou silikonovou formou a najednou prostě už... Že príde bod, keď to nevyberieš. Jo. Okay, to ale tak oni jsou různý jako separátory, ale potom kolikrát ti to udělá tak, že ty to vyndáš, ten vytvrdnutý silikon a na povrchu ti to tak jako lepí a to se ti jako pokazilo, že jo. Aha, ale to si pamätám, že mala si niečo na začiatku, ale toto už vlastne sa ti nestáva, nie? Už ty už tým silikonom vieš tak pekne pracovať, už máš aj objednávku všetko. No, občas dokážu to zachrániť. Mm-hmm. Čiže už sa naučila vlastne. Stáva sa to, ale dokážu to zachrániť. OK, nebudem sa ťa pýtať, ako to je tvoja vec, ty vlastne s tým pracuješ, takže ty určite vieš. Ja by som to aj tak nepochopila. Ja len rada používam tvoje produkty, takže ja som tu iba na to, aby som ich testovala a naozaj s nimi plávala. No a ešte som měla v plánu vlastne jeden produkt a to byl ten žralok s těma tečkama, toho si chtěla taky. Ano, to je moje vůbec žralo. No a tomu se taky furt nedokážu dokupat. Mám tam ty silikony na tu formu a furt jako nic. Ale máš tam si, že toho kladivohlavého? O toho je docela jako zájem. Nebo a už si ho aj predala? Alebo ho párkrát, jako jo, ale já ho tam mám docela za draho, takže se neprodává úplně tolik, kolik bych chtěla. Lebo ja si ho asi kúpim. Rozmýšľam na tým, že si ho určite kúpim. Ne, toho si nekúpuj. Ja ho mám rada. Kúpiš si toho, co ho máš rada. Kúpim si oboch. Ja si pamätám, keď sme ho natáčali vtedy v bazéne. Jo. Jak som s ním plávala. A on naozaj veľmi pekne vyzerá pod vodou. A naozaj realisticky sa hýbe. Ja som videla aj morsko-panovské, alebo neviem, jak sa to nazve, ale proste bábiky ako bábetka. Robil to ten Dimitri. Neviem, či si to zachytila. Jo, to sú tie miminka. Áno, také silikonové miminko vlastne tiež morské. A nádherne to tiež vyzeralo pod vodou. Ten silikon má naozaj krásne, vlastne on naozaj vyzerá realisticky. Aj pod tou vodou a proste tie pohyby, toho proste je to nádhera. Akože ten materiál musí byť svinia na pracovanie, ja máš môj rešpekt. Ale naozaj, akože keď z toho niečo vyrobíš, napríklad ten žralok, tak je to fakt úžasné. Miminka dělat nechci. Miminka robiť asi ani by som ani nechci. Mne to celkom desí, ak sa môžem priznať. Lebo akože niektoré už sú tak realistické, že naozaj začneš mať taký ten pocit, že proste, že pre Boha, že to už je moc. Tam je strašne ako problém vyrobiť na to tú formu. Tam to je ten problém. Ty by si reálne musela vymodelovať, ale vlastne nemusela by si. Čo keby si kúpila nejakú bábiku? No takhle sa to dělá. Ty koupíš vlastne ako bábetko. Odrežeš ju od pása dole odřežeš a vymodeluješ jej plutvičku. A vymodeluješ vlastne ten pocas. Okay. Ale tím, jak je prostě strašný potom na to dítě, jakoby, nebo na to miminko, jako odlejvat tu formu. Lebo je 3D, že? Je to prostě 3D a ty to musíš udělat jakoby ze dvou kusů a je to fakt strašně pracný, se to nechce. Ale už jako dva zákazníci se jako psali, jestli bych jako dokázala vyrobit jako miminko. Takže je o to záujem. No, jenom dva lidi, ale mě se prostě do toho nechce. Já takovýhle jako produkty dělat nechci. Hej, hej, hej. Já radši půjdu do toho žraloka. Mm-hmm. Tam mi přijde, že tam je o něco větší zájem, než o ty miminka. Mm-hmm. Ještě také hvězdice. Ale to jsem už hovorila vlastně, že taky to hvězdice. Tak hvězdice. Si... tam mám. Minulý rok to byl bestseller. Těže, jo, letos už ne. Není? Letos jsou bestsellery takový ty náramky s tou ploutvičkou. Už to není v trendě. Takže hvězdice už nejsou v trendě. Podmorský trend 2023, teraz 2024 je podmorský trend náramky. Takže prostě, náramky. Jakože jsou tam ty trendy. Právě proto, jak jsem tam dala tu podprsenku na tu H2O, tak jako vidím, že tam jako dost lidí to má v košíku, tak mě to jako napadlo, jestli to víc jako teda jako nepohnat dopředu a udělat jich víc těch podprsenků. Ono ty topy s tím je problém. Ako vidíš, že já si naozaj 99% topů vyrábám, že sama, lebo nájsť dobrý top někde je naozaj náročné a silikonové topy skoro vůbec ani nie sú. Ale ja som myslela, že toho je tolik tých silikonových topov.
Ja reálne neviem, kde by som si kúpila momentálne. Ja som mala tú kočku majú. Oni sú možná v tej Americe docela drahí, tie topy. Ne? No 350 eur za top je... Tak to je docela drahý. Dosť, podľa môjho názoru. Ten Marination taky dělá ty silikonové topy, ne? Robil. Ja keď som si objednávala plutvu, tak mi povedali, že zrovna teraz nerobíme. Tak som bola taká, že dobre, tak nevadí. Ja si zohnám hodinu, aké ďal, ale naozaj akože... Čo som si všimla, tak tie ceny sa pohybujú okolo 300-400 eur za jeden top. No tak ja to mám hodne levný, ten top, teda. No. Ja to mám za, ja to tam mám moment, ale tak to beru zase tak, že už je hotovej, je bazarovej, takže teď ho tam mám za nejakých 1500 korun, což ako neviem teď, kolik je na euro. No je to proste polovina ceny toho náramku jednoho. Jako kdybys chtěla vyrobiť vlastne jeden ten náramek, tak to je cena toho jednoho náramku. Ale to beru, ale samozřejmě až potom budu dělat jakoby nový na zakázku, tak budou dražší, že jo. No jasné. Tady tohle už je vyrobený a chci to prodat, že jo. Mm-hmm. A je to v jedné velikosti taky. To je pravda, je vlastně. To v jedné velikosti. Mm-hmm. Ty nemusíš vlastně vyrábať... A taky to hardware to budeš ještě vyrábať, alebo to vlastně k tej plutve, to teraz predáš a už ideš hľadať nějaký iný štýl, alebo... Lebo ten sa mi celkom páči, ten je akože podľa mňa perfektný. A viem, že veľa bab to H2O celkom baví, že či by taky nemali záujem, či, alebo ako sa ti to vyrábalo, blbo? Nebolo to blbie sa to vyrába, jako už sa mi to blbie vyrábilo na moji velikost, abych to trefila, díky bohu, že se mi zvětšili prsta. A jako prostě já neumím vyrábět ty jiný velikosti, to s tím mám jako problém. Když je to takhle celistvá podprsenka, tak mám jako problém s tou velikostí. Jo, když máš ty trojúhelníčky, jo, nebo prostě máš, jak máš ty ten top, jo, že vlastně ona koupila hotovou podprsenku, akorát ji vytunila, že jo. Ano. Tak to je v pohodě, ale tohle už je jiný jakoby typ podprsenky, nebo jak to říct. Ani sa nebudem pýtať, ako si to robila, lebo to mi asi ani nepovieš, ale akože... Hele, dělala jsem to tak, že jsem si koupila podprsenku, ale udělala jsem tu chybu, že jsem si koupila podprsenku, která je elastická. Aha. Takže já jsem ji potom vlastně dala na takovou krejčovskou panu a tam jsem vlastně lepila ten silikon, ale už mi jako nedošlo, že ten silikon ti vlastně jako vytvrdne, roztáhne ti ten materiál, ale potom už ti to není, jakoby, to není tvoje velikost vlastně. Mm-hmm. Čiže ono to celé vlastně změnilo tu podprsenku pod tým. Jo. Ono jakoby zůstal, ta podprsenka zůstala zvětšená, nebo jak to říct, jo? Že tím, jak byla elastická, tak mě vlastně jako seděla, když jsem si to zkoušela, ale potom, když jsem to vlastně jako lepila, tak zachovala větší jakoby objem, protože ta krejčovská pana má jakoby větší průměr, nebo pod tím pasem je jakoby víc centimetrů, než mám já. Aha, takže to, no, to je celkom akože zaujímavý problém. To mi vôbec nenapadlo, jo, že takéto niečo sa môže diať. I ty košičky vlastne byly trochu väčšie. Ja som pak asi pribrala, nebo sa mi zvětšili prsa a pak už to bylo. No, tak si to vybavila. Super. Takže ako... Ak pôjdeš do topov, tak asi nie do takýchto, že? Aký štýl by si skôr? Ja ešte ako neviem, musím to nejak vymyslet. Jo, že třeba to nebude takhle celiství a... budu to dělat jenom jakoby, že ten silikon bude končit pod jak je tohle, jak se to říká? Pod pazuchami? Jo, pod rukama to bude jakoby končit a nebude to vlastně až úplně dozadu k tý krční páteři nebo k páteři. Hej. Protože ono to vypadá hezky, když je to úplně celý zabalený v tom silikonu, ale potom to má nevýhodu toho, že ty musíš vědět přesnou tu délku pod těma prsama, jo, že už se to potom řeší jako individuálně, by se to muselo řešit. Čiže zase výroba na míru. A... No, to už je takový víc na míru, to už nemůžeš dělat jako SML a takhle, no. Hej, takže já bych spíš si to chci jako usnadnit tu práci. No jasné, aby si zase nezošalela z toho. No, jako, protože ono je kolikrát po internetě jako těžký
z těch zákazníků tahat ty informace, kolikrát to potom dostaneš po XY dní, ale ty tam máš nějaký čas, kdy to prostě musíš poslat, že jo. Jakože kdybych to dělala sama na sebe, tak ten čas třeba tam nemám, ale tím, jak je to přesto Etsy, tak oni tam chcou, abys tam uvedla, jak dlouho ti to bude trvat, takže ty si tam dáš 5 dní a najednou prostě 3 dny taháš informace z toho zákazníka a najednou to nestíháš, že jo? Mm-hmm, jako ono se nic nestane, Etsy ti potom napíše, že to jakoby nestíháš, ale myslím si, že to má taky potom, že se to promítá do těch hvězdiček, do těch feedbacků a takhle. Mm-hmm. Čiže on to všetko kontroluje. A ja som si všimla, že teba viacej zaujímajú, bavia, alebo všeobecne máš také tmavší štýl veci. Jo, ja nemám moc ráda ty pohádkový. Nebo jako ze začátku se mi to líbilo. A asi je to možná tím, že i v tom zahraničí to dělá jako víc bab, než ty gotický. Mm-hmm. Tak jsem si říkala, že mě by se asi líbily víc ty gotický. Ja tiež nemám ráda také až že rúžové, fialové a také kadejaké, vidíš, že môj štýl je tiež taký, snažím sa byť. Ty seš taková ten zlatej stred. Presne, ja sa snažím, ako robím s deťmi, takže samozrejme nemôžem byť úplne nejaká hej, ale zase úprimne som taká, aká sa sama sebe páčim a mám ten štýl, neriešim, hej, že čo sa páči deťom, proste deti vidia morskú panu a som taká, aká som sama sebou, takže aj to možno robí svoje. Ale ty naozaj niektoré produkty vidím, že máš úplne také gotické, tmavé a že napríklad tie veci s tými očičkami. Jo. To je pre mňa úplne ani nerozumiem, ako si na to prišla, ako ti to napadlo, ako si to vyrobila, to už vôbec, to je fúha, za mňa úplne no. Wow. Ale je to dokonalé, naozaj, akože veľmi sa mi to páči, takže to akože. A ešte dokonalejšia vec je, že ty tie oči môžeš vlastne vymeniť. Jo, a môže, jo, je to perličky úplne úžasné. Tam môžeš dať diamanty a neviem čo všechno. No. Úplne perfektné, akože fakt, že toto je kreativita akorát najlepšom. Akorát som si říkala, že oni přece jenom víc, tím jak je těch holek víc pohádkových, tak samozřejmě ty produkty gotický až tolik neletějí, samozřejmě jako prodali se, myslím, 3 se prodali ty podprsenky. Ale spíš asi jsem taky jako přemýšlela, že budu muset vyloženě jako vyrobit podprsenku, kde tam budou ty perličky a budou tam ty diamanty, aby jako oni viděli vyloženě na fotkách, že to jde i jinak. Mm-hmm. Že já jsem vlastně udělala to, že jsem jenom udělala jakoby fotku těch, byly tam vlastně jakoby 4 typy oči, perly, diamanty a pak ještě jiný oči. A pak tam mám vlastně jakoby fotku té gotiky, ale už tam nemám fotky těch pohádkových podprsenek. A to je možná ta chyba, že oni si to jako nedokážou představit, takže možná, že mě bude čekat vyloženě výroba nějakých takovýchhle podprsenek. Mm-hmm. A to je potom, všimla, a to je potom to, jo. Ty něco takového vyrobíš, ale pak nevíš prostě, jestli to prodáš. A nebo bych to musela prodat trošku jako pod cenou, že už je to teda jako vyrobená podprsenka v nějaký velikosti. Mm-hmm. Čiže prostě spraví ten prvotný produkt, aby si lidem ukázala, že dá za to. Ono, tyto růžové a tyto morské pany jsou naozaj dost časté. Je jich prostě víc. No, že to je taky jeden z těch štýlů, které naozaj letí z nějakého důvodu. A teda vyhľadávajú aj také doplnky, preto aj ja teraz som vyrábala rúžové a neviem, aký náhrdelník tam mám jeden rúžový, ale tiež to nie je môj štýl, ale povedala som si, že proste aby som viac menej zaujala nejaké tie morské panny, keď poviem do toho nemecké, ktoré naozaj budú mať rôzne farby, tak nech mám teda aj také produkty, lebo naozaj väčšina mojich produktov sú veci, ktoré mne sa páčia, ktoré sú naozaj so zlatou, perličky a takéto. A ono to je to, že ty ako umelec, alebo teda to, že proste teba baví vyrábať veci, ktoré naozaj sa tebe páčia. A už keď musíš vyrábať tie veci, ktoré sú mimo, alebo idú ti proti srsti, už sa ti až tak nepáčia, že to je zase také trošku náročnejšie, lebo ťa to až tak nenaplňa šťastím, až všetko to nebaví. Takže vieš si predstaviť, že reálne by si mala iba objednávky naozaj nejakých rúžových topov, nejakých tam takých rozkošných vecí a takýchto, že bavilo by ťa to vyrábať? No, neviem. Správna odpoveď, že súhlasím. Ale tak ako ja víceméně ako mám jenom vlastne ty gotické veci sa mi tolik neprodávajú. Proste víc jedou
ty pohádkovější věci, no. Takže nemám moc na výběr. OK. Ale tak jako baví mě to asi stejně. Asi mm-hmm. jako stejně to fajn, no. Jako z každý objednávky mám radost. Jako nemám moc ráda zákazníky, co si moc jako vymýšlej. Oni občas dělají jakoby to, že ty tam máš něco napsanýho, máš tam nějaký jakoby pro ně výběr a oni ti stejně do Messengeru píšou, že by chtěli ještě něco víc, mm-hmm. že by chtěli víc přizpůsobit to tomu ocasu, nebo že by tam chtěli ještě něco přidat. Ale když tam chceš něco přidat, nebo chceš barvu navíc, jo, protože prostě máš ten ocas barevnější, tak ale musíš počítat s tím, že za to budeš platit víc peněz, že jo? No jasná, to je materiál. Tak. No, takže občas to tak jako zkouší někteří, tak to říkám, no tak to ne. A jako, anebo mu řeknu, hele jo, tady máš vytvořený nový listing, tak si to zaplať. A to mm-hmm. už oni třeba neudělají. Aha. Mm-hmm. No, tak to tak jako je, no. Je to zaujímavé v tomto světě. Zkoušej to prostě někteří, ale to většinou zkoušej Evropani. Evropani mm-hmm. to zkoušej. A Mik přijde, zaplatí a vůbec o něm nevíš. Mm-hmm. To je tiež zaujímavé. To je dobrý. Hej, takže tam... Jo, a Češi jsou extrém. Češi jsou prostě za mě jako extrém. Jo, ti furt v průběhu ty výroby chcou nějaký fotky, furt v průběhu výroby vymýšlej změny. Jo, a mě to prostě nebaví pro ně dělat. Mm-hmm. A už jsi vyrábala Čechom nějaké takéto věci? Vyrábila jsem pro ně křídla. Aha. A tam se mi to úplně zhnusilo, už to mm-hmm. nechci dělat. A říkala jsem si, že bych to mohla jakoby do toho zahraničí, ale zase mě tam odrazuje to, že v zahraničí už je fakt jako dost velká konkurence, co se křídel týče. Mm-hmm. U těch mermaid věcí tam taková konkurence není. Konkurence je hlavně v Americe, ale v Evropě to vlastně není furt tak hrozný. No, v Evropě je to skoro vůbec tam. Ale jako stejně mám furt ty objednávky do Ameriky, jo? Stejně jako do té Evropy něco tam je, ale ne až tolik. Mm-hmm. Ono, to je to, že my z Evropy všetci jsme nastavení na tú Ameriku. A bohužiaľ, nemáme na výber úvodzovkách, ale neuvedomujeme si to. A hneď ideme automaticky do tej Ameriky obyvať. Jo, možná to tak je, že ani vlastne nemáš potrebu vyhledávať ty evropský umělce. A hlavne ako v tý Americe, oni tam, ty firmy už mají nejakou důvěru, sú nejaký jako zajetý a kupovať si to od týpky, kterou nikdo moc jako nezná, je trošku takový jako risk. Mm-hmm. Hej, čiže je to také, no, kadejaké. A ja sa priznám, že ja už keď napríklad hľadám veci na Etsy, tak ja si tam vyfiltrujem, že Europe. Lebo nemám náladu na platenie cla a naťahovať sa s týmito vecami. Čiže snažím sa hľadať naozaj v Európe tie veci, ale mám veľký problém nájsť na Etsy veci. Málo je tam toho. U nás sa toho nevyrába až tak naozaj. Máme tu fakt troch telemarkerov, akože all in all, a doplnky tiež zo pár, ale skoro vôbec. Bohužiaľ, väčšina je z Ameriky, naozaj. No, takže je to také všelijaké. No nič, neviem, koľko už sa rozprávame, ja som aj zabudlažená. Jo, no, aby to zase nebylo nejaký dlouhý. To budeme 2 hodiny mať. A ja neviem, tak či to ukončíme. Asi by sme to mohli ukončiť. No dobre teda. Ďakujeme veľmi pekne, že ste tu boli s nami za našu konverzáciu, ktorá neviem, aká je dlhá, lebo nedovidím tam na ten čas, čo sa nahráva. Ale asi sme trošku zabudli, že nahrávame a fakt sme sa zakecali. Takže dúfam, že ste mali aspoň čaj, kávu alebo tak a trošku ste si oddychli od každodenného života a počúvali ste tu na naše problémy. Jo. A teda asi sa počujeme v ďalšej epizóde a my momentálne ideme plávať. Mm-hmm. Ideme do vody, takže paca pusu. Tak, majte sa. Čau. Drahí poslucháči.